Čau lidi, já jsem Žuťas 10 a dneska jdeme na procházku v dolině a Černej chvodě Radek. Tohle se jmenuje dolina jako s velkým D, protože je to ta název toho dole místa. Tohle je naše auto, teda my tady teď jsme, tady máme chatu takovou a teď jdeme dál. Jo, tady máme sousedy. Jdeme. Wow. Tady máme takovou cestu. Tady taky máme takový sousedy. Jdeme dál. Jdeme. Jo, tady to taky je ský. Tady je další místo na parkování. Tady taky často parkujou nějaký lidi prostě. Tak tady bydlí naše kamarádka, ona tady bydlí, ona není z Prahy, teda je z Prahy, ale bydlí tady prostě. Teda asi se narodila v Praze, ale prostě jdeme dál. No, tady je nějaká kočka tam vzadu, no nic. Tady je další místo na parkování. No, prostě lidi tady můžou parkovat různě. Vidíte? Tak, jdeme dál. Ahoj. Jo, to byla to naše kamarádka taky. Jo, tady je to do kopce trochu. Tudy často chodíme s mámou, když jdeme třeba do lesnice, protože tady ta cesta to vede až nahoru, úplně do lesnice, víte. A tam se dá dojít, ale tam nepůjdu, protože to je moc daleko a kam půjdu, to teď řeknu. Tady vlastně to je takový pole, tady máme, jak jsou tamhle vzadu ty stromy, tudy taky půjdem, teda vlastně půjdem, mě už to začíná, mám malou paměť, takže u dalšího videa, ahoj.